Dano. Dane. Já ty máš stejný tady. Startovalo 8 závodníků, jestli počítám dobře, je vás tam začne 7. 8. Vybýval ještě někdo? Děti? Počítáš hlupě. Tak, v této soutěži zvítězili úplně všechny děti, všichni byli úžasní. A já teď poprosím, aby děti podle toho, jak je budu vyvolávat, si došly k rozhodčí Báře Svobodové pro ceny. Jako první nám oddělá zvízdu Emma Macháčková na koni Žateli. Emičce gratulujeme a jako druhá dělá Janička Růžičková na koni Legolas. Janičce gratulujeme a jako třetí nám naladí Lucie Basková na koni Bankier, nejmladší závodník. Další startující nám představil Daniel Turza na koni Galileo. Gratulujeme. Hele, pojď se pojď tady na obrázku. Schválně to trefíš. Dálka, tady a tady. Potom půjde taky, no. Gratulujeme do nejlady. Jako další je Eliška Brunová a paní Samuel. Tak, Eliško, gratulujeme. Jako další se představila Eliška Šedinová na koni Bankier. Podáš mi to prosím. No, abys to nemusela držet. Elišku chválíme, jelikož to zvládla bez vodiče, řídila to město sama. Jako další se nám představil Martin Růžička na koni Legolas. Gratulujeme. Prosím, jsou věci.
a jako poslední startující jsme mohli vidět Natálii Brunovou s panem Samuel. Tady máš nějaký, tady. A tady máš diplom. Tak všem dětem gratulujeme a prosíme teďko o čestné kolečko. Tak Eliško. I s vodičema. Tak pojď jdem, ale běžíme. Je. Tak děkujem, a jdeme.